Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. A my přežíváme, opět přežíváme, snažíme se přežít a bude útok, myslím, že bude útok. Myslím, že bychom mohli ještě v rychlosti přidat tohle obráncům. No ty kráso, to je tragický toto. To je tragický, ty pojď, ty jsi unavený, božínku. Počkej, tak jo, hele, pojď sem. Dej si medicínu. Tak. Ty čekej, až budeme blíko. A ty si pojď, 6 vody, wow. A ty si pojď lehnout. To víš, že jsem tě poslal blbě. Tak. 4 mlíka, super. Ty kozy jsou na tom velmi hladově. Já nemám jídlo, to je taky parádní, takže ty se napí. OK, a pojď mi udělat jídlo. to je tragický, och jo. Tak, co s tebou? S tebou teďka nic, protože ty jim to hnedka dáš, ty nebudeš čekat a pak s tebou začnu dělat jídlo další, abychom měli, abychom zpracovali nějaký ty potraviny, jasně to budu muset poslat, že jo, dál. A převařovat vodu by to chtělo. Já pak, až budu potřebovat dříví, tak zajdu do toho rozpadnutého slunečního, do té zříceniny, co to je sluneční palác, nebo jak se to jmenuje. Pojď vařit jídlo, ty pojď dát obě, takhle, děkuju. Ta zelenina už taky, nebo to ovoce taky špatný už. OK. Dobrá. Let's feed the animals. Ano, pojďme nakrmit zvířátka a bitva začíná, probíhá, je tady. Oh no. A ty se pojď napít v rychlosti. Vezmeš to tudy třeba. Jinak jsme se bavili v YouTube komentářích ohledně těch loučí a že to slouží jenom k zapalování mrtvol, který blokují cestu, nebo mrtvol, který jsou jen tak volně někde, což je asi k ničemu, protože z toho nic není, nebo k zapalování krav, který tady dopadnou, že jo, a tady žádný nejsou zatím, no ano, protože i v tom předchozím scénáři ty krávy, ono to chvilku trvalo, to nebylo hnedka v prvních, ani 10 dnech, myslím, že nelítali. Lítali až později. Takže uvidíme, co teďka. Jo, vidíš, mohli bychom tam dát rovnou nějaký železo. Blbouni. A cihly. A, lítají krávy. 10. den. Já o krávě a kráva je tady. OK. Tak. Naši vojáci vzali život mnoha nepřátel, ale jejich počty jsou stále příliš vysoké. Mimochodem mě chybí jenom 3 ty nádoby, což můžeme easy, což můžeme mít úplně snadno. Železo, což víceméně jsem mohl udělat teďka taky rovnou, a prkna, ale ty bohužel nemůžu mít. Jo, a měli bychom mít vařit ještě zbytek. Já nevím, jestli to chci vařit z toho... zajímavý je. Počkej, to je zajímavý. Že mi to ukazuje v ovoce, že čerstvé. Přitom je smelly už. To jim nějak nesedí tady. OK. Vodu by to chtěl převařit. Já už nemám, já nemám otop, ale mimochodem. Na to ovoce dlabu. Na to ovoce dlabů, víte proč? Protože... protože to s ním, to nemusím vařit, čo, plitvat dříví na to. Počkej, já na to neplitvám dříví. Wow, OK.
To je příprava jídla jenom. To je sušený ovoce, nebo ovoce, normální, nesušený, zalitý mlíkem. Ha. A trošku pocukrovaný, ne? Bodůvky nějaký. OK. Tam nevařím. To je super. To je změna. Sakra, jsem si ani nevšiml předtím. Demetrius to prospí celý. Celou tu bitvu. Trošku to zrychlíme, asi ono tady není moc, jako moc co dělat teďka aktuálně. Můžeme to vyupgradovat. Chci to vyupgradovat. Poslední dřevo. Ale jo, dáme upgrade. To bude bolet tohle. Vodu ale převařím. Nechám si poslední ten bordel na vodu. Budeme posílat spoustu vody vojákům. Já stejně budu potřebovat prkna na opravy zbraní. Au, au. Au. Bitva pokračuje. Nepřátelští vojáci se snaží, nebo nepřátel se snaží oslabit naše opevnění svými oblehacími zbraněmi. Naši vojáci, jasně, to už jsme měli, zabili mnoho nepřátelských. Sušička dosušila. Maso. Hej! Ne, takhle, jídla máme dost, dobrý. A vařit můžem. Počkej. Já měl dvě smely, ne? A teď mám jedno smely a To je bug jako kráva. OK, možná jenom vizuální. Možná to je jenom vizuální bug, ale jo, že třeba příští den už to bude zase zkažený. Ale my jsme udělali ze zhnilého masa opět čerstvý. Oh, wow. Já to nemusím sušit, ale v tom případě. Schválně, necháme to být. Já mám takovou radost vždycky, že odhalím bug. Já nevím proč. Ale prostě vždycky mě to těší. Bitva skončila. Ztráty nepřátel jsou minimální. To byla špatná bitva, tohle. Byla hodně blbá bitva. Máme 4 zraněné a 2 mrtvé už. To je špatný. Hele, jídlo vodu. Ne 10. Raz, 2, 3, 4. Ne, to prčic. 5 vody. A 4 takhle jídla, zatím tuhle jednu bandáž, jedny ty šípy, OK, a cihly, musíme taky nějaký cihly, 2 cihly, tak. A pak opravíme ty sekery ještě a další bandáže. Dobrá, to jim pošli a pojď bandáže, kam jdeš, vole, sem pojď. Bandáže, tak 2, výborně. To, že jim poslal, jsi nějaký rychlej, ty. Jsou najezený ty kozy, nebo jak jsou najezený? Sláva padlým, ano, jeden zemřel, ok, 4 zraněný, 2 zdi poškozený a morálka posádky utrpěla. Dobrá, přišli jsme, o jednu zbroj jsme přišli, to je hnus. Tohle všechno nahradíme, tu zbroj ne. Jo, vidíš, já musím upgradeovat. Hele, 2 jsou nakrmený, 2 jsou hladový, to jde, to je dobrý. Jo, a tohle to musíme zapálit asi, aby se to tady nemnožilo. Tak, dobrá. Jedna bandáž hotová. Druhá bandáž bude taky hotová. Tím pádem budeme mít... jenom 3 vylej, sakra. Jednou musíme ještě. OK, ne. 1 a 2. Jo, no a toho dalšího musíme. Tuhle bandáž asi nechci plítvat mimochodem, takže smůla.
Tak jo, to je konec. Asi dnešního dne. Výborně, tak. Nebo dnešní noci, tak spíš. Aisha půjde prozkoumávat. Ten by měl spát a ty půjdeš prohledávat. Ty půjdeš spát, protože jsi nemocnej. Ty půjdeš prohledávat, protože nic, a ty půjdeš scavengeovat. Ok, výborně. A kam tě pošleme, holka? Ta pit je super, ale není tam dřevo. Tady je dřevo, ale dřevo jenom otopový. A to já taky potřebuju, ale... A tady není vůbec dřevo. A tady je strašně málo dřeva. Dřevo je až tady, ty kráso, mimochodem. To je brutál. Jak se tam zkusit... Hele, co kdybychom se zkusili tam fakt jako prodrat? Vezmem si lopatu, třeba to... Jo, možná budem potřebovat louč. Já nemám louč, ale prčic. Okay. Hele, furt je to fresh. To je super. Musíme teda, nebo sem třeba. Jo, tady by to bylo taky dobrý. To vesnicí, to bude snažší tohle z toho. A pak odsaď sem, to bude lepší, že jo. Takže zkusíme sem. Jak to je to? Tady projdeme sem, vezmeme to tím horem, protože tady je stráž, vezmeme to horem, projdeme to kolem toho, tam bude milion stráží a zkusíme to dojít sem. OK, start scavenging. Tak jdeme, honem. Nemáme na to celý den. Ještě jsme nenašli obchodníka ani, že jo, ten tady taky musí být. Horem to bereme, že jo? Ano, horem. Den 10. Ježiš, kdyže to má být ta obrovská písečná bouře? Až nějakej 21, ne? Nebo něco takovýho. Tady dole stráž. My musíme projít kolem těch... Možná ta nákaza, když je takhle volně, tak ona se možná den za dnem rozšiřuje, ten mrak zelený. A nakonec i z průchodného koridoru původně bude neprůchodný, takže proto se to třeba, jo? Protože mi přijde, že to čím dál tím větší ten mrak. To je možný. Jsme nejdál za tím, co jsme byli. Nevím, proč tady prohledávám věci, proč bych... OK. Bych měl jít spíš dál. Tady by mohlo být dřevo, mimochodem, ale... Tady je event nějaký, ale já potřebuji sem... je to blokováno, lopatu využijeme. Shit. To není užitečný. Tady bude dřevo. Tam je nějaký event. Tady to za to, zavalený. Jenom jedno. Inactive passage. Jak to zaktivuju? Takhle? Behind these rocks a narrow path, it has been úzká cesta, tajná cesta, vedoucí, jasně, ok. Aha, aktivní, super, já myslím, že budu muset použít tu lopatu. Jsem radši to nepoužil hnedka na to a nechal jsem si ji na to, protože ono občas některé i ty eventy to vyžadujou. Paráda, máme další přístup, to je skvělý. A už začíná pražit slunko trochu. A nepotkali jsme žádný stráže mimochodem, to je divný. Ne, že bych si stěžoval, ale je to divný. Tady je nějaký most. Tři dřeva. Tady bude jaký dřevo. Já potřebuji, ale otop, tady musíme vzít tohle na otop, tady bude otop. Čtyři prkna, yes. Pojď sem, pojď dolů, vezmi tohle, já potřebuji něco, čím budeme topit taky. A dřevem to rozhodně nebude. To rozhodně dělat nebudu. Nice, to máme na dvě topení a tady bude ještě něco a pak hnedka půjdeme zpátky už. Tady bude taky. Výborně, bylinky ještě. Bylinky ale vzít nemůžu. Tohle vezmeme, ale bylinky nemám už za co. Jo, bylinky tu necháme, to nepotřebujeme. A rychle domů. Dělej, šup, ať nejsi nemocnej.
A tady to píšu vlastně, obrovská, jeden týden. OK. Jeden týden, Kolik máme čas? To stihneme ještě udělat další den. OK, pojď se napít. Boom, další člověk. Viátor je unaven, tak Viátor půjde... Mimochodem, jak jsme to... Za 3 dny bude útok, zatím nevíme jeho sílu, ale za 3 dny, OK. Začínáte mě tady trošku to štvát, uhněte. Ty jsi trošku unavená, tak pojď sem, ty nejsi moc unavený, tak pojď sem. Jasně, voda, pojď mi dělat tohle, ne do prčic. Dáme tam další cihly, cihel potřebujeme dost. A rozhodně i to, počkej, železo mám jenom jedno zase, tak jedno železo, jednu cihlu. OK, co když to zruším? Dobrý, budu testovat, jestli to fungují tyhle věci. OK. Cihly. Pojď sem, ty si budeš lehnout. Tak. Opravit. Si půjdeš lehnout a Demetrius. Demetrie. Ty můj drahý Demetrie. Jak jsme na tom se zásobama? Maso je stále fresh, ok, takže je to bug. Takže to je nějaký bug, který je docela dost... jako nefér, no. Můžete takhle zajistit, abyste neměli zkažené jídlo. To je vtipný. Pojď mi připravit jídlo pro zvířata, mimochodem. OK, tak. Mě zajímá, jestli to je chyba tohohle scénáře, nebo i toho předchozího. Tak, 25 budeme mít sílu, paráda. A postupně to bude se zvedat, jak budou se léčit. Pojď se napít toho mlíka. Okay. Ty kozy jsou zase hladový. Okay. Dám jim jedno, uvidíme, co to udělá. Tak, co s tebou, Aisho? Já si s tebou možná lehnu, aby si odpočala. Jsou stále hladový. Tam budou hrát, tam budou nějaký čísla v pozadí, zatím hungry, tam je nějaká hodnota, nějaký house numero, který třeba na desetinky hraje roli, že jo, a... počkej, potřebuji já, možná dřevo potřebuju. Dřevo, kouknem se, kolik budeme mít z dřeva, ze dřeva. Prkna musíme dělat, tak, 3 prkna. Z jednoho. OK. Jo, prve se ale podívám, co můžu stavit ještě, jestli můžu něco stavit. Já potřebuji toho, zbrojaře, jo, zbrojaře potřebujem, doprčit, na to jsem úplně zapomněl, kurník šopa. A na toho potřebuju cihly, nástroje a železo. OK, sběrač vody. Potřebuji sběrače vody teďka aktuálně. Jako úplně mě to neto. Úplně se to ne... nebije spolu. Jenom ty prkna jsou tam stejný. Nástroj musíme udělat. OK, pojďme udělat nástroj. Jsem nástroj. Upgradeovat to. Za 8 prken to upgradeovat na lopatu, tyjo, nevím, nejsem si jistý. Nejsem si jistý, jestli to budu upgradeovat, ty bláhom. Jídla máme kolik? 4 jídla. Jeden fodr dobrý, maso dobrý, všechno dobrý. Astrolabium part. Kolik jich je, těch partů? Few of these, ok, pár.
Jestliže budeme brát v potaz hotboty, které nám které známe ze hry Heroes of Might and Magic 3, že few znamená 1 až 4, takže 1 až 4 minimálně jedno už máme, takže ještě minimálně jednu další součástku nepotřebovat. A maximálně 3 další. Dobrá, takže to je postaveno a teď musíme čekat na železo. Dál, co můžu dělat dál? Dál by to chtěl udělat ještě bandáž jednu jako do zásoby asi. To by nebylo špatný. Co je tohle ten seznam? O, počkej, tady to možná uvidíme. Astrolabium Tools. A? Jo, to je, jasně, to je materiál, jsou předměty a jo, ve výrobě čeho jsou potřeba. To znamená pro výrobu louče potřebuju fiber, pro výrobu fodru potřebuju fiber, pro výrobu light armoru potřebuju látku, pro výrobu sekery potřebuju železo a tak dále a tak dále. Okay. A pro výrobu astrolábia potřebuju jednak ty součástky. A jednak tools, ok. Jo, když upgradeu pec, bude mě to stát o 2 méně materiálu. Ok. Ha, na bandáž už nebudu potřebovat bylinky. Jo, počkej, to by bylo dobrý. Zbroje, zbraně, sekery, potřebuju 2 železa, 2 prkna a brushwood. Yikes. Na armor, látky a tohle. Holy shite, to potřebuju věcí. No toho zbrojíře musíme udělat. Zbrojíře to je... Jenom tak přežijeme, že jo, se zbrojířem. Ten nám pomůže přežít ty útoky. Jinak nemáme šanci. Cože teda všechno potřebujeme? Počkej, je to tady v tomhle seznamu vidět? Nebo jsem... Tady to není vidět. Tady je vidět, co ty věci vyrábějí. Až, jo, ale nevidíte, co potřebujete k tomu, abyste vyrobili ty budovy. Ach, jo. To je hnus. Mě zajímalo, proč se tak rozhodli to udělat takhle. Jednu cihlu a jedno železo. To je zítra. Nejspíš. Jo, určitě. Dobré, přeskočíme. Těch pár vteřinek. Takže, OK. Aisha bude prohledávat. Výborně. Demetrius bude enemy lines. A Viator si bude lehnout do postele. Super. Jdeme na to. A Aisha půjde sem. Paráda. Imperial Outpost. Oh no, tady budou hlídky, tady musí být hlídky. A je tam i spousta věcí okolo. Nemusíme chodit daleko, který můžeme prohledat. My jsme hlavně, musíme taky brát v potaz, že jsme sem dorazili s nějakým časovým odstupem od jeho začátku dne. My jsme sem dorazili třeba v tady v tomhle čase. A ten pohyb stráží na začátku toho dne, když... wow! Když jsme tady teďka jiný, než když jsme sem dorazili poprvé, takže bude potřeba dávat pozor, jak jsou tady ty stráže. OK, poškozená zbroj. Hezký. Wow! Očekávám, že sem bude chodit nějaká stráž možná. Tady na schovku, ale tady to vypadá, že to je nějak za to. Ty krásu. Zavalený možná, ne? Je tam stráž? Nebo to je rozpadlý? To je rozpadlý, tam asi nikdo není. Ty vole, toho dřeva? Půjdem pomalu pro jistotu. Tady je dřeva úplně šílený množství, to je zlatý důl dřevěnej. Zlatý dřevěnej důl.
A tady je event ještě. Ten je tady nebo někde jinde? Ten vypadá možná, že někde jinde. Wow! OK, wait a minute. Hold the fuck on. Louč teďka potřebuju, nemám žádnou. Tebe nepotřebuju. Tebe nutně nepotřebuju. Tebe potřebuju. OK. A tady vidí, tam jsou dvě... víc toho nevezmu. Okay, cool. Tam jsou dvě ty místa provodu. To je super, jak vidíte dolů na tu mapu. Hej, tady je stráž. Já se vsadím normálně, že to astrolábium bude v nějakém baráku někde. Stráž je dole. OK, můžeme pozorovat, kudy jde. Je to z druhé strany. To je z druhé strany. To je zajímavý, tohle vzít nemůžeš, ale jindy to můžeš vzít. Aby nás tady neuvěznil. Hele, tady je ten event. Ale to nevím, jestli chci dneska... OK, tady je spousta dřeva. Jestli chci dneska dělat. Počkej, kam šla ta stráž? Oh no, on jde nahoru. Počkej, já jdu pryč rastě. Nebo možná půjde spodem? Jo, jde spodem, OK. Dobrý. Tak pojďme udělat ještě ten event. Jo, co když ten event bude něco, že mám vzít sebou? Oh shit. Ruiny před tebou tě zdraví stíny, které jsou způsobeny spadlými zdmi a zlomenými trámy. Tak lákavé v tomto smrtícím horku. Ale když přijdeš blíže, vidíš nějaký pohyb uvnitř. Ustoupíš, uděláš krok zpět. Opatrně uděláš krok zpět a poté si uvědomíš, že to je sangmarianský voják. To je voják? Já myslím, že to je nějaká babizna. Okay. Zakrvácený a třesoucí se strachem. Nevšiml si tvé přítomnosti zprvu, protože ho požírá strach. Co tady dělá? Cassius, jak jsem už představil, je říšským průzkumníkem. Vypráví ti, jak byl zajat Midlanderskými v horách společně se svým přítelem Ignáciusem. Nejsi si jistý... protože mužova tvář je, nebo mužův obličej je celý zakrvácený, ale sotva... Jo, jako nejsem si jistý tím jménem, jo, protože mužův tvář je celý zakrvácený a sotva rozumíš jeho slovům. Jedna věc je jistá, Midlanderští chtějí najít oázu. Chtěli najít oázu a nevadilo jim přitom zabít chladnokrevně vězni. Okay. Ignácius se chystal říci Midlanderským, co chtěli vědět, říká Cassius. A já jsem dělal, co bylo v mých silách, aby ho zastavil. Poté se prostě rozpoutalo asi peklo, že jo. Jenom vzpomínka na to utrpení, strach a bezmocnost. Kterým si prošel, když Midlanderští ho umlátili téměř ke smrti. Stačí, aby donutila dospělého muže začít brečet. On přežil. Aby zjistil, že ho nechali za sebou a Ignácius je pryč. Okay. Jeho trauma je silné a bude mu to trvat dlouho, než se uklidní. Poté pokračuje. Říká ti, jak cestoval dolů z hor
a našel přístřešek v těchto ruinách. Ale hřev nebo křik zavražděných civilistů se ozývá údolím a nenechá ho spát a odpočívat. Tento muž je zlomený a kromě jeho zranění nebo kromě jako ošetření jeho zranění potřebuje také teplé jídlo a bezpečnou postel. My ho můžeme přidat k Bastion. Wow. Počkej, to je zajímavý. Můžeme ho přidat k nám? Můžeme ho nechat z babělce samotného. Můžeme ho přidat k nám a můžeme ho přidat do Bastion. Teď to otázka, jak to, jo, protože on, ten příběh je jako, že on je úplně v háji, jako, psychicky. Fyzicky to ještě ujde, ale psychicky je úplně v to v loji. Tak nevím, jak se to projeví jako u nás a jak se to projeví v té tvrzi, když bude obránce. Když ho zpátky dáme do bojové pozice, to nebude dobrý, hele. Zase na druhou stranu já upřímně jako nepotřebuju dalšího člověka. Nemožná potřebuju. Někoho, kdo by permanentně rybařil třeba. Proč ne? Já nevím ty možnosti. Jako, já si říkám jako takovýho člověka s PTSD, že jo, s posttraumatickým stresem. Jestli ta hra vůbec bere potaz. Ale dát ho znovu na hradby do boje, to je nesmysl. Dáme ho k sobě. Uvědomuješ si, že nemůžeš vylečit všechno jeho zranění. Některá se můžou... Některá může vylečit pouze čas. Vezmeš Cassia k sobě. Nezáleží na tom, jak špatně vypadá, je stále člověkem a sangmarianským vojánkem. Vezmeš ho do své skrýče a doufá, že za několik nocí, které stráví v bezpečí mezi svými vlastními, víme, ho přivede zpátky k životu. OK, cool. Dobrá, tady budeme potřebovat další lopatu, abychom se šli dolů. A pak můžeme jít na ten další přístupový bod. OK, ještě něco tady? Asi ne, jdeme pryč. Tak to bylo zajímavé dneska. To bylo velmi zajímavé, noc byla klidná, ano. Máme nového člověka, což bude masakr, máme docela dost materiálu, dřevo, máme nový přístupový bod, našli jsme zbraně, zbroje, to spoustu cihly, dřeva, wow, otop nemáme moc, možná jeden vlastně máme tam, nebo dva, nevím, co takový. Spoustu věcí máme, takže bude co dělat zase v příští epizodě. Pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Siege Survival Gloria Victis, a pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.